Jsou poslední záchranná brzda. Je na nich, aby své týmy podrželi, když se nedaří. Jsou mrštní, obratní a musí skvěle číst hru. Kazí útočníkům radost z gólů, ale jejich kousky fanoušci milují stejně jako vlnící se sítě. To jsou brankáři, tak trochu jiná sorta fotbalistů. Tradičně se o gólmanech říká, že bývají zvláštní, takže jsme na historicky první brankářský profil tohoto pořadu s Tomášem Grigarem byli docela zvědaví. Je pravda, že se to říká, že gólmani jsou prostě jiní a když uděláte něco jinak, tak prostě vám to hned vpálí, že prostě gólmani ale stejní. Při rozhovoru jsme ale na Tomášovi nic zvláštního nevypozorovali. Jednu jeho zvláštnost si ovšem určitě pamatujete, červeno-černý dres z loňské sezóny. Tak loni jsme si to vybrali s Martinem Slavikem, kdy jsme byli se podívat k našemu sponzorovi, co tam má za dresy a tady tenhle se nám líbil. No. Sice nám řekli, že to není golmanské, ale jsme si z toho udělali golmanské. Ze začátku říkali, že to není pěkný dres, že to je bláznoství, ale postupem času se to líbilo a líbilo se to i ostatním. Každý hráč, a i golman, se prostě v tom dresu musí cítit. No. Když se necítíte, tak ten výkon taky není úplně ideální, takže myslím, že to hraje velkou roli. Máme venkovní nebo druhou sadu, máme červený a ten nerád nosím. Zatímco hráči v poli přijdou většinou k hotovým dresům, brankáři si často mohou sami vybrat z několika variant. Tak většinou tam bývají nějaké nové kolekce, tak je tam výběr třeba 3-4 dresů a podle toho se potom vybírá, který se vám líbí, který by se hodila jakoby vůči ostatním jakoby dresům soupeře, ať se to furt nemění. Před rokem jsme měli poslední slovo, že jsme si vybrali tady tenhle, ale letos jsme přišli k hotovému a dostali jsme to, co máme teď. Říkají tomu Argentina, no, ale každý mi říká, že to vypadá jak Boleslav. Teď si Grigar pravidelně užívá fotbal v dresu Teplic, ale předtím strávil dlouhé období ve Spartě. A tam se do soupravy pro soutěžní zápasy moc často neoblékal. Přesto toho, že tam kdysi z Vítkovic přestoupil, nelituje. Naopak, že to byl prostě pokrok z Vítkovic z druhé ligy. Nebo jsem moc na oči, podařilo se mi mistrovství světa. Šel jsem hned do Sparty a ze Sparty je přece jenom ta větší možnost se potom dostat dále. Takže já myslím, že to byl dobrý krok. Jsem strašně vyplašený, jak jsem viděl ty kluky jenom v televizi a tady tohle, jak jsem nevěděl, jestli mám tykat nebo vykat, takže bylo to hodně zajímavý. Byly tam jména, že? Poborský, Kouba, tam byly prostě jména úplně. Koukal jsem, jak je to tam velký, že? Vyskluci zvykli na jednu šatnu, všechny věci nahromadě, tam máte dvě šatny, čistou špinavou, sprchy, vyřívky a tady tyhle věci, no, takže strašně vykulenej. Na začátku to bylo v pohodě, jsem se rozkoukával, jsem si říkal, jednu dobu, co tady dělám, že prostě na to nemám, postupem času stiskal jsem se nějak do toho dostával, bylo to v pohodě. Samozřejmě, když už jsem tam byl nějaký třetí, čtvrtý rok, tak už tam byli prostě, chtěl jsem chytat, no. Nedařilo se to, pak se vyskytla ten půl rok, kdy Jarda Bažek odešel do toho Norimberka a jsem se vyzkoušel chytat za Spartu. Nesklamal, ale stejně se na začátku roku 2009 stěhoval do Teplic a od té doby v jejich dresu letenskému týmu pravidelně zatápí. Na Spartu se těší každé mužstvo, samozřejmě každý hráč a tady v Teplici, když přijde 10 000 diváků, tak je to úplně jiný fotbal a hrajeme prostě a na Spartu se dokážeme připravit dobře. Je to tak druhý klub, kterému fandím po Teplicích samozřejmě a sleduji jejich výsledky. Některé lidi tam ještě znám, takže si občas s nima napíšu a držím palce. Při rozhovorech je Tomáš Grigar tichý a klidný člověk, ale když se na hřišti dostane do varu, jde z něj strach. Loni při zápase proti Bohemians dostal i za svou rozuřenou vizáž dokonce žlutou kartu. Byl tam přímý kov, tak jsem jenom běžel za rozhodčím a je to na pišťalku a mě nějak jako hráč nepřekvapil, když se tu stavě zeď a rozhodčí mi řekl, že to vypadalo blbě v televizi nebo že si tohle nemůžu dovolovat, tak mi prostě dál. No. Samozřejmě už mi to i potom trenéři říkali, ať se trošku krotím, ať takhle nevybíhám a se soustředím na hru. Tomáš Grigar patří k nejlepším brankářům v Česku. Když jsme se ho ale zeptali na budoucnost, zůstal skromný. Může se stát, že to dochytám, může se stát, že za půl roku mě odsaď vyhodí, takže samozřejmě rád bych tady zůstal, ale nikdy nevíte, co bude.